Já vnímám osobně, že když se bavíme o fondech, ne, ne o realitních tak ve fondech těch těch největších, které tady jsou, zvláště i otevřené podílové fondy, bankovní fondy, sedí na velkým množství keše. Znamená, ve fondech je takzvaně hodně dry powder, mají fondy na byto, co se týče keše, v uh, loňském roce to nesnižovalo performance fondů, protože fondy dokázaly své volné prostředky legál, legislativy úročit uh, v bankách uh, často až za 6,5-6,75 Takže při takovém jako průměrném performance 6-7 to klient nepocítil, že správce fondů neinvestuje nově přijaté vklady. Což se ale změní... A v momentě, kdy začnou klesat úrokové sazby, já si myslím, že tenhle efekt je, je důležitý pro investory, aby investor velmi dobře vybíral fond a podle správce fondu, který vnímá tu kešovou rezervu, jaká ta kešová rezerva u toho fondu je. Protože pak, když je fond sedí jako na 4 miliardách keše a ty fondy tu jsou, a, a má, má je investovat v momentě, kdy padnou sazby o půl procenta, o procento, o dvě tak má to velký vliv na celkový performance, ten zisk se ředí a v tu chvíli je tam velký tlak na správce fondů na nákupy. To způsobí, že jenom české fondy, ale i zahraniční fondy budou muset nakupovat, aby, aby uspokojili vlastně um, rozmazlené, a teď nic proti vám, investory, a, a to bude zajímavé. Takže to bych chtěl jako zmínit, že jsem, že jsem zvědavý, co se stane, jak tyhle, tyhle institutional money v těch fondech vlastně nebudou už tak jako komfortně uročené, protože teď nás nic netlačilo.